Nazdárek, já jsem nosík. No jasně, že jsem nosík. Proč říkám, že jsem nosík, když to všichni víte? Já vás vítám u dalšího dílu ze singlu a v minulém díle, v prvním díle jsme se zabili draka a jak vidíte, tak tady jsme se někde spavnuli a tady byl ten ty zapomenutý doly, tady je spavnar, udělali jsme si rovnou i XP farmu, tady to potom chceš nějak vyřešit. Tak a nezabili jsme si, máme tu melono farmu, jak netradiční, abychom mohli něco papkat. Mám dokonce nějaký diamanty a to jsem našel jedno ložisko, akorát jsem to nahrával, nějak se to smazalo, chtěl jsem to dát na začátek videa, nic se neděje. A potom jsem dokonce i enchantoval něco, něco jsem livestreamoval, tady máme jeden fortune a tady máme silk touch, další silk touch, efficiency unbreaking, efficiency unbreaking, Fortune 2 a tak dále a tak dále. A ty železní krumpáče jsem dělal ještě předtím, než vypadnul ten Fortune, takže jsem si je těžil. Takže jsem zatím enchantoval to a dokud mi nepadnul ten Fortune. A jelikož teďka tuhletu farmu už nebudeme moc, nebo ani muset využívat zatím, co máme tohleto všechno, tak budeme muset asi i v příští době hodně, hodně, hodně moc těžit, protože budeme potřebovat, hádejte co, budeme potřebovat 9 steků železa a k tomu, no možná 10 steků železa a ještě redstone. Takže to vidím na to, že budu asi fakt hodně moc těžit. A budu muset, no jakože diamanty nepotřebujeme, ale potom asi i jo. Takže budu těžit, nebo bych, no, budu těžit. A rovnou najdu i diamanty. A k tomu budu mít železo, redstone a tak dále, kdybych si udělal jednoduše Iron Golem farmu, tak no, přičemž nemáme ani vesnici, takže to nepřichází ani v úvahu, takže žádný vesničený, takže jenom fakt to těžení a tak a tak. A potom možná, až bude najdeme nějakou vesnici, pokud vůbec nějakou najdeme na tomhle světě, jestli vůbec nějaká bude existovat, tak bychom si postavili Iron Golem farmu a ještě nevím přesně, kde budu bydlet, ale pravděpodobně bychom si mohli udělat tu základnu přímo nad tím Strongholdem, protože ono to je takový čekat, já bych si tam dostal rád, ale nemám bloky, jak bych to pak ještě ukázal. No, tady to vemu, hop, skoč do inventáře, hopla, tak. A je to vlastně dokonce i kousek, takže to není zase takový problém, počkat, tady máme, abych potřeboval vědět na jakou stranu, tady 320, jo, 320, minus 320, a pokud půjdeme tímhle směrem, tuším nějakých 200 bloků, nebo tak nějak, tak bychom se měli dostat ke Strongholdu a to je zase úplně ideální pozice toho Strongholdu, je to totiž ve vodě, v oceánu, nikde se nic nebude spawnovat, teda až na ty kejvkyce pod tím, takže si tam můžeme postavit i mobtrapku a můžeme začít pořádně dělat všechny projekty. Teda až do té doby, nebo nejprve budeme muset asi naleznout, tady se to nějak nenačítá, naleznout, nebo natěžit spíš, takže bych tam měl pod tím mrakem ještě to, no to je jedno, odskakuju od věci, od tématu, natěžit hodně surovin, abychom mohli dělat všechny ty projekty, ale myslím, že pokud budu velice pečlivý s tímhle tím prvním těžením, tak bychom se mohli někam dostat, ale já si ani pořádně nechci dělat doly, já nevím, jak to pořádně budu dělat, já vím, jak to budu dělat, až budu mít beacon, který možná budu mít za chvíli, nebo který mám na minuji, ale nemám ještě dostavenou tu pyramidu ze železa. Takže nemám tam haste 2, ale potom, až to budu mít, tak budu mít asi, no, nechci to přehánět. A uvidíte vlastně sami, já to nebudu ani říkat. Ale proč jsem les nahoru, když vám chci ukázat, tak je to tady pěkně udělaný. Máme ten stronghold ve výšce, řekněme, 42. A na povrchu je, tuším, 64, nebo tak nějak, když budeme stát na této kostce. 63, 64 uvidíme. A 63. OK, takže nějakých 21 kostiček jenom pod zemí. Což znamená, že bychom si tady mohli udělat zbavit se té vody a udělat si tu nějaký
No, ani pořádně nevím co, ale nějak to rozhodně vymyslíme a nemuselo by to být vůbec špatný. Usnadnilo by nám to dosti práce a uvidíme ještě co najdem postupem času. Tam jde vidět pěkně dozadu, co tam je, hory nebo co. Uvidíme co najdem postupem času, hlavně budeme muset, jak říkám, najít tu vesnici. A ještě bych vám rychle ukázal, jak jsem expil předtím, než jsem vůbec měl tu Iron Golem farmu. Počkat, já takhle si mu fakt luxusní krumpáč. A tady to, jo. Hopla, hopla, mám ji tam úplně, už mám postaveno dokonce Enderman farmu, jo. Takže nevím, proč se teďka, nebo proč jsem říkal, že potřebuji železo, když už Enderman farmu mám postavenou. Ne, já si srandu, mám takovouhle úplně megálně moc efektivní farmu, která je v 3x3, tuším, jo, 3x3. Jednoduše se tady zastavím a teďka koukám takhle na ty Endermany a oni sem přijdou, ale to teďka ani řešit nebudu a je to strašně moc hlučný, tuším. A ani z nich nepadly Enderperly, nebo aspoň teď ne. Tak a tady bych se mohl udělat Česku, to je jedno, stejně to tady nebude. A no já nevím, co všechno ze začátku dělat. Hlavní náplní toho začátku je sehnat si asi suroviny na všechno, abychom si mohli postavit ty základní věci a potom už to půjde samo, tuším. Takže tenhle začátek bude takový chaotický pro mě, protože budu muset dělat hodně věcí za kamerou, protože nechci, abyste se nudili, takže asi půjdu těžit, akorát jsem si tam nechal všechny ty věci. Super. Ha. Tyjo, to bude asi na hodně dlouho, to těžení bych řekl, čekat, kolik je, no. Tak uvidím pak, jak to budu stíhat, podle toho možná to ukončím dřív ještě to těžení, já bych chtěl ten díl vydat ještě dneska, ale sakra, kde mám tu loďku nahoře, tu doufám. Chtěl bych ho ještě udělat dneska, možná vydat zítra, protože už jsem asi 4 dny nebo tak nějak nevydal žádný video. Protože teďka v poslední době nějak nestíhám počkat. Sever, sever, západ, tamhle, tamhle na druhou stranu musíme. Tak, no, jednoduše nestíhám, ale co jsem teďka dělal na Minuji, to se můžete dozvědět na Facebooku. V popisku videa je Facebook a tam se dozvíte i většinu věcí, které, nebo většinu věcí, proč třeba nevycházejí pravidelně videa, nebo vychází pravidelně, ale třeba kdyby byla nějaká něco prostě se dělo nebo tak, tak se nezapomeňte kouknout na Facebook stránku nebo na Twitter stránku, která je taky v popisku. A jsem koukal minule, když jsem tady proplouval, tak tady bylo strašně moc chobotnic, což je i teďka, ale oni se nějak zázračně se prostě nechápu ten smysl, proč se chobotnice sakra topí ve vodě, když jsou to vodní tvorové. Fakt zajímavost. Vyskoč. Hoplo. Kdyby to možná chtělo trochu vylepšit, ale jsem docela rád, jak to vyšlo. Ten svět, protože no, prostě mám dobrý jméno. Co si budem nalhávat, ne? Samozřejmě si dělám srandu. Takovej seed. Nebo prostě to je náhoda, že třeba zrovna na moje jméno, to vyšlo tak dobře, že tu mám hned blízko Skeleton Farmu a to. Ale taky jste psali do komentářů, to mě dostává k jedné věci, že jste psali do komentářů, že nebo jste mi tam dávali nějaký rady, kde co je. A já jsem, nezlobte se, ale já jsem, no nemám vůbec nic proti, já jsem to akorát označil za spam, že abych se náhodou nekouknul, kde co je, protože já to hraju rád poctivě a nechci nějak vědět, nebo nechci, aby mi bylo prozrazeno, kde co je. Takže se nedivte, že to je označený jako spam, ale vůbec to neberte špatně vůči vám. Prostě, no, myslím, že to chápete. Doufám, že to chápete. A ještě něco podstatného, co bych potřeboval říct, než půjdu těžit. Já myslím, že ne. Tak jo, já tady ještě udělám 30. level, nebo možná neudělám. Co myslíte, možná nebo ne? Dobře. Neudělám. Já si vezmu věci, které budu potřebovat, ale
Vůbec nevím co, počkej, já bych si možná mohl vzít Ender Česku, že? To není zase tak špatný nápad, ty já jsem chytrej, akorát nevím, jestli na ní už budu mít suroviny. No, tak jo, já se tady nebudu přehrabovat před vámi v truhlách a vrhnu se na těžení, takže zatím. Takže dotěženo a trvalo to asi necelou 1,5 hodinu, hodinu a půl. A můžete typovat, co máme, takže napište, teda pokud se chcete zapojit do soutěže, tak napište ještě předtím, než vám ukážu, co je v té truhle do komentářů. A uvidíte, jestli jste typli správně nebo ne. A potom to asi budeme ještě těšit Fortunem, který je vedle. To je jedno. Tak, jste připraveni? Moc to není za tu hodinu a půl, no, ale tak jako zase tak nejhorší to není a použil jsem jenom tenhle jeden krumpáč, takže to zase úplně super. Myslel jsem, že toho bude víc, ale za tenhle jeden krumpáč celou tuhle plnou truhlu, nebo to, co je v ní, tak sledujte to. Voilà. 41 diamantů, 13 emeraldů, nějaký ten redstone. No, tak až na to, že nemáme tolik železa, co bych si představoval, tak jakože docela to ujde na tu hodinu a půl. A tak, ale mohlo to být lepší, protože řeknu to takhle, já jsem si představoval, že by to mohlo být o dost lepší, protože řekněme tomu, první chodbičky byly úplně strašně moc rychlí. Nebo tam bylo strašně moc věcí. Nebo aspoň těch diamantů. A potom v těch dalších chodbách už jsem... No, nevím, poslední 4 chodby jsem nenašel asi žádný diamanty a potom jsem ještě kopal kousek dál tu celou chodbu. No, a něco jsem ještě našel, ale to je jedno. Já... přemýšlím, že to asi fakt vykopu teďka. A potom bychom mohli ještě někam jít, protože, nebo já se kouknu, nekouknu se, kolik to má času, nebo jak to dlouho trvá, protože, no, nemůžu se kouknout. To je jedno, já stejně nemám asi teďka moc času, já to vykopu a potom se asi s váma rozloučím. V podstatě jsme tenhle díl nic neudělali, akorát trošičku těžili. A nebo, no, myslím, že to bude krátký, takže no, já si skočím pro ten Fortune, pak uvidíme, co dál.
Takže jsem tady u Skeleton Farmy a vemu si jenom ten redstone, diamanty, lapis a emeraldy, protože tenhle zbytek, teda to uhlí ani teďka nějak nepotřebuju, těžit to potom dělám když tak za kamerou, ale potřebuju se nějak dostat dolů, protože tam je možná nějaký dobrý místo, kde bych to mohl vykopat. No, nevím, jestli se mně to přijde nebo ne. Nevím, nevím, ale tady to vypadá tak nebezpečně. Nebezpečně. A co? Tak to tady děláme, uděláme si tady takovou pěknou kostičku. A to bude stejně malý. A já to jdu teda vykopat a potom si uzvu, jak to dopadne. Voilà, hotovo. Myslím, že to je docela dost aspoň toho redstoneu a 2,5 steku diamantů ještě tady máme trošičku nějaký ten, to co jsme měli předtím, zde, ale myslím, že to nebylo hlavně, no, že to nebylo kvůli těm diamantům, ale spíš kvůli, nebo šli jsme těžit, protože jsme chtěli redstone, který máme více jak 10 steků, koukám. A chtěli jsme hlavně železo, který bohužel nemáme tolik, co jsme chtěli, ale to se napraví, půjdu ještě za kamerou potom těžit, anebo prozkoumávat to pod Strongholdem, něco. A jelikož máme levely, tak si jdem ještě rychle něco enchantnout. Hopla. Hop. Fortune 3, Efficiency 4, to jsem nemohl enchantnout dřív, abych to nemusel kopat tak dlouho. A ještě si tady můžu udělat level 30 znova, teda doufám, kolik jich tu je. Ne, to si neudělám, level 30, Ale to je jedno, já ještě bychom mohli zajít do... Sem. Do Netheru. Ještě na tu chvilku, jestli tam... Ještě prozkoumat ten Fortress, co jsme našli první díl. Ale tady to a železo předpokládám, že tu není, co? Bože, a nevím, jestli chci dělat portál tady, ale zatím udělám tady, no. A nechce se mi běhat tam zpátky. Tohle. Dobře, no, tak to vykopu nějakým normálním krumpáčem, aby se neřeklo třeba tímhletím. A budeme mít železo, teda uhlí, můžeme ho dát sem, můžeme tam dát tohle a tak. A já ho udělám, nevím, zatím dočasně, jenom tady někde. Stejně tady potom nebude, tady to nebudeme ani používat, to říkám už rovnou. Jsou expy. Já jsem docela rád, jak to tady vyšlo, celá ta farma, protože ten spavner je hned tady nad tím, někde. Takže je to všechno tak v pohodě, jak by mělo. Hopla. Tadam. A jenom doufám, že se meč by nebyl špatný. Pravda, jenomže
No co, uděláme si diamantovi, dáme tam kolik levelů tam dáme z toho. Tak 20, 21, 2, 20 dáme. Hopla. A teď to budeme muset nějak zabednit. 24. 16, OK. 24. 20. OK. Tak to mě pobavilo docela. Protože takový enchant jsem ještě neviděl, jsem myslel, že bude aspoň o něco lepší na ten level. No ale co, vemem si pro případ luk, protože v nedru je hodně gástů. Samozřejmě, já doufám, že se to zase nebude lagovat, protože minule, když jsem vstoupil do nedru, tak se mi to strašně, strašně moc lagovalo. A kdybyste měli, nebo kdybyste nevěděli, kde ten fortress je, tak tady nic není, takže jsem se pokoušel koupat tady a pak tady nic nebylo. Takže jsem kopal dál a najednou jsem tady narazil na ten fortress, takže... Takže tak dobře. Jenom dobře. A tady myslím, že to jde k tomu Blaze Spavneru. Tam ne. O, oh, Wither Skeleton a další Wither Skeleton. Páni Vidři. Jo, že bychom... A to není vůbec špatný nápad, to mě nenapadlo, že bychom mohli zabít Vidr bose. Ale to... To bude chtít fakt hodně trochu, to, hodně toho farmení. A další, ty tady... Tady se i tak spavne hodně. Fajn, jo? No, tak... Je to hned blízko, což je výhoda. Wow. No. Ups. Pacek. Se laguješ nějak? Ošklivě se laguješ? A ne, jakože bys byl ošklivý, to fakt ne. Nebo možná. Ne, to ne. Blaze Spavner, tady super. Takže máme hned Spavner blízko, tamhle další. Úplně taková XP farma tady. Nebo spíš Blaze Spavner farma, co jsem tam dělal. Akorát škoda, že není nad lávou, no. Daj. Jo, kamenný meč, nebo že by tady byla láva, no. No. Jakž takž, ale... Je tu moc nízká, nízký strop, bych řekl. Na to, aby si tu spawnovali hodně. Ale tamhle vzadu... No. To je nějaký velký tady. Počkej. Ty jo, už se zase spawnuli? Bože, je to nějaký fakt? Ne. Jak to, že se spavnuje tak hodně, když tu je hodně nedrneků a všeho? Ale přáli jste si, abych udělal farmu. Nebo tutoriál na to. Wow. Nebezpečný tam chodit na okraj, když tam je kostlivec. Ten střílející. No, tak farmu nebo tutoriál na to udělám, ale ještě bych nejdřív musel udělat tu farmu. Což udělám taky hodně brzo, doufám. Namajnuj. Už je to skoro, nebo není to skoro hotový, ale vím jak na to a udělám na to tutoriál podle toho, jak to bude fungovat, jak to bude funkční, jinak to nemá ani cenu. Udělám tutoriál na něco, co není funkční a vymýšleli jsme to společně s Gordonem, tu farmu, nebo nevím, jestli společně. No, říkejme, že jsme to vymýšleli společně s Gordonem, tu farmu, jak to bude fungovat. OK, a teď mě napadá, že v pekle je to vždycky tmavý na YouTube a celý ten Nether Brick je strašně moc tmavý, takže asi není nejlepší nápad, abych chodil tady dolů, tak já jdu zpátky nahoru. A já se pokusím ještě teda do příštího dílu na něco natěšit za kamerou, nebo prozkoumat a tím pádem i natěžit. Uvidíme, co z toho vznikne, sakra, jak se mám dostat tam, možná tady. Ne, to, tam se stejně nedostanu tady, nebo... tady je konec a já se musím dostat nějak tamhle na tu druhou stranu a tamhle ještě vytrž skeleton. No, o čem jsem mluvil? O tom, že něco natěžím a ještě se pokusím teda
pokud bude čas, zabít pár vydr skeletonů. A třeba bychom si ho mohli teda příští díl zabít. Ale nevím, k čemu nám bude beacon, protože ještě nemáme dostatek železa. A to je ten největší problém, nebo ten hlavní problém, proč si to nedělat, nebo důvod, proč to nedělat ještě. Ale pokud na to bude příležitost, tak proč ne? A v tom případě bychom museli postavit co nej... v té nejbližší době Iron Golem farmu. Což si nemyslím taky, že by měl být problém. Ale ty lagy v nedru. Ale já bych to nejdřív asi chtěl postavit, nebo nevím, já teďka na těch začátcích stavím to stejný, jak na minuji, tak i tady se mi zdá, protože a potřebuji postavit nejdřív Iron Golem farmu a takové věcičky, abych se mohl vůbec pořádně rozjet. Ale no, já to nechám takhle asi, protože co jiného bych chtěl, to bych musel natáčet jenom jednu věc. Ale já chci natáčet obě dvě věci a myslím si, že tady ten single by mohl být o něco zajímavější možná. Au. Tyjo, já jsem tak zvyklý na ty feather falling boty, že to není možný. A jelikož jsme teďka v pekle, tak mě napadlo něco, co jsem dělal ještě předtím na starém světě, ještě v posledním díle, který viděla fakt malá menšina z vás. Protože... Tyjo, nelaguj se. Protože já, jak jsem ho vydal, tak asi za 3 hodiny nebo tak nějak jsem smazal ten Google chat, takže se to smazal. Jo, úplně. Au. Tak to vůbec, Hošánku, tohle si na mě dovolovat nebudeš. Nekřič tak, já potom se neslyším. Nebo jo, ale třeba si myslím, že mluvím strašně moc potichu a pak do toho křičím já. Umři. Mě nejdou přehodit zvuky na sluchátkách, ok. Tak se s tím něco stalo, ale to... To se vyřeší potom, stačí jenom odpojit a zapojit znova. A ups, tak. No, jak říkám, bude to teda asi nejlepší nápad. Když to přestane lagovat, sakra. A tamhle další vydrsky letoní. Když něco natěžím, protože, a nevím, co v příštím díle, možná bychom mohli postavit Enderman farmu. Což je docela dost... To je docela dobrý nápad, protože teďka máme dost diamantů a uvidíme já to umřu. Těch tam je. Uvidíme, kolik budu mít diamantů, až skončím s tamtím druhým těšením za kamerou. Ale tak i tohle je dostatek. Já stejně nepotřebuji diamanty na nic jiného než na nástroje. To mě tak štve. Nepotřebuji stejně diamanty na nic jiného než na nástroje a na boty. Většinou. Takže to je jedno. A těch bot z toho budu mít stejně hodně. Akorát škoda, že už jsem nemohl teďka obchodovat s vesničanama a naobchodovat si nějaký diamantové věci a tak, ale tak to máme na minuji a tady se obejdeme i bez toho, doufám. Když jsme se bez toho obešli i předtím, tak si nemyslím, že by nám to nějak mělo chybět tady v tom. A tamhle další spavner koukám. A ono by bylo docela super, kdybychom měli... To ne, to je blbost, abychom to dělali tak. Kdybychom udělali tohle, tady to spavnování na ty vydrskeletony, tak mít tam hned spavner, to je asi trochu blbost, že? No, to je jedno. Pojď sem. Ups, těch se spavlo trošičku víc, než jsem očekával. Vyhni se tomu. Umři. Tak silný meč nemám, no a tak. Já fakt nemám rád ty blaze, protože se jim nějak neumím vyhýbat, co je tady dole. Nic, tam bych nechtěl spadnout. Ale zase takový úžasný fortress to není. Protože tady skoro vůbec není láva nikde, ale uvidíme, třeba to bude ještě větší. A tady je to ještě větší další. A možná by to měl být ani takový problém. Přestaň se lagovat.
zabít tady pár vedry skeletonů a získat z nich tři hlavy aspoň, když jich je tu docela hodně, dalo by se říct. A kdybych měl ještě ten looting, tak je to rychlejší, tak to předpokládám, že jich budu muset zabít ještě 100. Jakých 100? Vlak? Ne. Ou, odlakni se, no, dobrý. No, ty, kolik jsem jich teď zabil, tak 10, no tak jestli ještě 110, podle štěstí taky, záleží na štěstí. Spadni dolů. Protože bez lootingu by to mělo být 1 jako 40, že vám padne hlava, a s lootingem trojkou by to mělo být 1 jako 25, tuším. Takže asi tak, no. A na mainu to docela funguje, efektivně s tím lootingem trojkou. Tak vždycky, když to lagne, tak přestanu mluvit. Nevím vůbec proč, prostě to nechápu. A nechápu tu samotnou hru, proč se v nedru laguje pořád. Prostě nikde jinde se to nelaguje a jinak se to laguje. A co jsem slyšel, ale nevím, jestli to je pravda, že by Minecraft už neměl být na javě, ale vážně nevím. Já jsem zaslech jenom někde. Ale zase to nebude z tak neověřených zdrojů. Já myslím, že to říkal, že to říkali na Minecraftu nebo tak něco, nebo se mi to zdálo. No to je jedno, když tak dejte vědět, jestli o tom něco víte. Lepšího než já, nebo jestli o tom víte víc než já. A tady si nakradem tohle a tady už nic není. Asi, když tak pokusím najít i do příštího dílu nějaký kvalitnější ten Nether Fortress, abychom si mohli udělat farmu, ne, na ty Wither Skeletony, ale uvidíme, jak to bude všechno, abych nechtěl plánovat moc dopředu. Tady jsme byli? Abych řekl, že jo. Wow, tyhle Magpul Cube nemám rád. Au. Ty jo, ty už jsem myslel, že řeknu, že nemám rád a už bych letěl dolů. Tamhle, co bude? Tohle je asi jenom nenačtený, ne? Jo. A tady jsme byli, nebo nebyli? Přestaň po mě střílet. Skoč dolů. Proč to děláš? Proč mě sakra posloucháš? Jsi fakt blbej. OK. Ale já už bych to moc neprotahoval teďka, protože tady stejně není co dělat, krom toho zabíjení těch Wither Skeletonů, ale chtěl jsem jenom zkusit štěstí, jestli bychom nedostali ještě v tom díle nějakou tu hlavu. A jak vidíte, tak ne, takže mám smůlu, ale dnes to máme vykompenzovaný těma diamantama. Umři. A vy za mnou ani nechoďte. A taky bych, když už jsme u toho, a když už pořádně ani, nebo když už se chci rozloučit, ale by, kam zmizely ty Wither Skeletoni? Já jsem trochu odběh. A když už se chci rozloučit, tak bych mohl ještě zároveň poděkovat. Jste tak neuvěřitelný, protože už jsme dosáhli nějak v tuhle chvíli, co to teďka natáčím, 5000 odběratelů, což vážně nechápu. Protože když se teďka kouknu na YouTube, tak najednou 5000 a úplně neuvěřitelný číslo. Já nevím, já když jsem začal natáčet, já to říkám milionkrát, tak jsem neočekával nic extra od toho. Ale nechoď po mně, no, to je dobře, že nejdeš. A, ale no prostě jste fakt nejlepší fanoušci, já nevím jak a to jak se vám odvděčit pořádně. Ale tak já bych řekl, že se vám zatím líbí ty tutoriály asi nejvíc, nebo nevím. A berte to jako takovej dík za to, protože já fakt nevím co jinýho. A můžete se teda teď těšit na tu Wither Skeleton farmu, až bude co v nejbližší době hotová. A teď by ti mohla padnout hlava, tak ne, z tebe padnout hlava. OK, já už to nebudu protahovat. To jsem říkal před 5 minutami, že už to nebudu protahovat. Protáhnul jsem to. A teď už to fakt protahovat nebudu. Já vám děkuji, že jste se koukali na tohle video a doufám, že jste si aspoň trošičku užili. Au, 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 au. Hof. Hof, hof. A že se uvidíme u dalšího dílu.
Z něčeho, to je jedno z čeho. A ještě mám jednu takovou otázku. Co byste řekli na to, kdybych začal natáčet City mapu? Takže bych to možná i trošičku předtáčel, takže kdyby třeba náhodou se neměl čas, tak by třeba místo něčeho vyšla ta City mapa ještě navíc. A asi tak, tak dejte vědět, co si o tom myslíte. A ještě jednou děkuju a mějte se zase na viděnou příště.